Čau lidi, já vás vítám u dalšího dílu ze hry Far Cry 5. Posledně jsme skončili tím, že jsme tady ukradli ovdovovač, který ukradla ta sekta, tady myslím majitelce baru Tary, jestli se tak jmenovala, nejsem si jistý, možná kecám. No a dneska se vydáme na další část příběhu, tamhle za knězem do kostela. Tak uvidíme, co nás čeká u něj. A mezi tím to tady ještě prvně vybereme, hele, trezor, prachy, hodí se. Tady to šéf něco montuje. Dopis. Jestli chcete, přečtěte si. Já tohle skipuju. Asi je to součást příběhu, já vím, ale kdybych to měl tady číst všechno. Dobrý, jdem za knězem. A kecám, nejdem za knězem. Jdem tamhle si prvně kouknout na zbraně. Protože rád bych zbraň s tlumičem, popravdě. A doufám, že ten tlumič tady bude koupit. Takže... Yes, obchodovat to chci. Nemáš tu něco, co bych ti mohl čořit? Asi ne. Obchodovat, tak. A... Čekejte, no. Možná už čekáme až moc dlouho. Myslíte, že se to ještě dneska načte? Nejhorší, že já s to teďkom nemůžu ani vyjet, takže jako... Dobrý, se to načetlo, jo. Trvalo jim to teda poněkud dlouho. Tak, máme zbraň. A můžeme ji upravit. Yes, a máme tady tlumič. Tak, a jaký si vezmem? Vezmem si tenhle. Protože... Si myslím, že bychom mohli tenhle vzít. Asi nám nic nepřidává. Podným akcím. Dobrý. Jeden z nich si vyberem, tenhle se mi líbí víc, koupit. Yes. No. A co tady máme dalšího? Optická mířidla. Přesnost. Dostřel. No teď nevím, jestli chci zásobník, nebo tady optická mířidla. Ale jo, koupíme tohle. Prd to tam. Zásobník koupíme příště, až najdem prachy. Super, tak teď můžeme dělat super čupr tajný akce. To jsem přesně chtěl. Tak, konečně jdem za tím knězem. Dneska bych chtěl teda jet jenom příběhovou část. Uvidíme, no, co jsem říkal i posledně a víte, jak to dopadlo. Půlku dílu jsme dělali kraviny, takže... předpokládám, že tenhle díl skončí úplně stejně. To víš, že žádnou zbraň nechci novou. Jen to tady rychle prohledám. Dopis. Tak co pro nás máš? Jasný, nečekal jsem to. John Seed's making a lot of people suffer right now, and quite frankly, I can't keep up. These people need me. They're my responsibility now. But that just means keeping tabs on the resistance is being that much harder. When you get a chance, head out east and check on our people at the Woods and Pig Farm. I haven't heard back from them in a couple of days, and that worries me. We can't afford to lose a single one of our fighters. Dobrý. Jdem se na ně podívat. Kam máme jet? Tam jsme před chvilkou byli pro ten trak, si myslím. No dobrý. Vezmeme tady nějakou káru, čtyřkolka, může být. A jedem. Doufám, že mám zase zapnutý automatický řízení. Ne. Vrch. Vrch plechovku, aha. Pustý. Plaxon. Deputy, John Seed and his goons nearly siphoned every last drop of our fuel. So before things get dire, hijack a couple of Eden's Gate's gas tankers and bring them to Fall's End. It'll slow them down and keep us rolling. Mm-hmm.
externy sekty. Mám se někam pospíšit, ale... What? Tak, tabulátor. Ještě jednou si projdeme mise. Když už my tady máme hlavních misí. OK. No to je jedno, já bych se držel tohodle. Já myslím, že tak horký to nebude, že bych na to musel nějak šlápnout. Nevadí. Jedem. Potom se podíváme na další záležitosti tady. OK. Chtěl jsem je přijet a... Popravdě vůbec nevím, co se stalo. Jakože vybouchl a mě to zabilo, protože měl plamenomet? Po naučení pro příště, nepřijíždej týpky s plamenometem. Naštěstí nejsme moc daleko, dobrý. Takže bychom si to dali pro velký úspěch ještě jednou. A oni už tu radši nejsou, chápu. Máme to tady doprava. Tak, tak. No a tady asi zastavím. Poběžím pěšky, protože... Co kdyby tam náhodou byl někdo? Přece jen to chci udělat trošku na stealth. No jasně. Musím utočit potichu. To jsem tak nějak čekal. A tak to omrknem tamhle jeden rukojmí. Trošku to tady oběhnu. Máme nějakýho, co asi chce podpálit. Dobrý. Může být. Ale nikoho dalšího tu nevidím. Asi počkám, až tamhle ten odejde. S tím plamenometem, aby nezapálil nikoho. A jestli tu jsou jen dva, no tak to je v pohodě. Tři. Já nevím, jestli mu, když mu dám do hlavy, jestli ho to zabije. Jako můžem to zkusit. Takhle. Někde by to mohl považovat za špatnou akci. Ale furt je naprostá většina. Dobře, dva ze tří nejsou asi naprostá většina. Ale přes polovinu jich žije. Co chceš víc? Dobrý. Kde je další? Tady býval. Asi uvnitř. Tady nějaký lejstro zase. Yes, druhej. Ale tady něco je nahoře, tam se zajdu podívat. Nevím, jestli jsem po nich chtěl střílet. Ale jo, chtěl. Parádička. Au, počkat, počkat, počkat. Už taková parádička nebyla. Kolik vás tam je, hoši. Zas to uklidníme. Nezdá se mi, že lezou za mnou nahoru. Ještě by tady měl být jeden, jo, tamhle. Jasný. No. Jak se tam dostanu? Tudy ne. Já si myslím, že se dá dostat dovnitř do toho baráku nějak na půdu určitě, ale...
Pojďme na to zkusit přijít. Super, máme hotovou misi. Vezmeme tady komiksáka. Tak. Je. Jsme tady. Co tady? Lékárna. Vesta, dobrý. A co zde? Jo, to jsem nechtěl. Jak se toho zbavím? Chtěl jsem. Něco mi říká, že to asi nepůjde, co? Tam to nikam nevede, dobrý. Poslechneme si tady záznamník. Tak, podíváme se ještě sem. Já to tady na moment střihnu, potřebuju se na něco podívat. Byli jste označeni. Já myslím, že pravý čas na toto střihnout. Dobrý, hned se k vám vrátím. Tak jsem zpět. Jen jsem si potřeboval něco rychle poštelovat. Dobrý. Takže jo, prý jsme byli označeni. Patrola přichází. Myslím, že to znamená něco, že po nás někdo jde. Jestli tohle byla ta patrola, tak celkem dobrý. Dobrý, udělali jsme hlavní misi. Pojďme si vzít nějakou další. Jsme tady, tak by to chtělo něco v okolí. Jo, oni tohle to asi nejsou úplně hlavní mise. Ale měli by, ne? To jsou příběhové mise, tak jsou. Tak, máme, zajměte cisterny sekty, máme cisterny vzít. Jo, tohle vypadá dobře, pojďme to zkusit, označit. A jdem pro to, tak, kde se to odehrává, tady na cestě, dobrý. Dejte mi nějakou káru. Patrola přichází. Oni po mně furt budou jako někomu chodit, nebo co? To bude takhle otravný. Ne. Kolik tady mám jakože splněno? No, jeden bod. Nevadí. Tak. Myslím, že jsem si právě přijel quest. Co se stává? Tak, už tam skoro jsme. A počkat, já si myslím, že už bych si mohl zavolat i Boomera, tuším. Dobrý. Jdem po svých. A kouknu na toho Boomera. By měl být tady. Yes. Zavolat. Mám ho tady už někde psíka. Tamhle běží. Tak, máme našeho psíka, kterýho jsme omylem odpálili. Nebo vlastně, on vybouchl auta v posledním díle. Ale, co ono? Já za to nemohl. Tak, ale co tady jako? Pomozte členu. Ale pomůžu vám. Zas tak hrozný to nebude. Se najímat, jasný. Můžeme si už tak někoho najmout z nich. Tak, další blokáda. Kde ji máme? Hele, poberu vám tady věci. A
Jeden. Je počkal, on s náma někdo jede. OK. Já mám trochu strach, jestli tady bude střílet nebo ne. To bylo sakra co. Get ready, jako get ready. Hlavně se líbí ten vrtulník. Já se připravím v tom vrtulníku, hoši. Tak, nahoru. A jo. Zničit, no jo, tak to jsem si na to vzal to správný. Já myslím, že jsem to odhalil dobře situaci. Tak, tímhle jsme udělali další misi, super, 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 ale někdo tu po nás jde, tohle máme zabít, uši, počkej, brzdíme to, tak už umři, já se bojím těch drátů, jestli jako proletím, no. Ale dobrý. Zabil jsem ho. Jo. Tak jo, pojďme se podívat na další misi, co máme. Aha. Co máme tady dál udělat? To jsou nějaký mise úplně mimo, si myslím, že jo. To jsou pro toho dače, který nás jakoby zachránil. No nic, jdem pro další hlavní mise. Nebudem tady hledat nákladňáky, to dneska dělat nechci. Případně jako kdybychom náhodou fakt našli tady v okolí. To pokusíme se přistát, protože tahle ta věcička se mi jako celkem líbí, ale tak nějak nevím, jak se jde dolů. Ctrl? Ne. Shift? Ne. Hro, dej mi návod, jak jít dolů. Jo, Cčkem, dobrý. Prostě přistaneme. A jdeme zase za knězem se podívat. Tak, co pro nás budeš mít? Ale nemáme už něco, čím bychom teda jako vyhodili ten trezor do vzduchu. Ale nevím, jestli to chci dělat tady zrovna. Radši ne. Potřebuji tvé pomoc znovu. Lidé, které jsi zachránil na Woodson's farm, mi řekli, že kult má defektor. Hledal refuge s rezistencí na Silver Lake Trailer Park. Ale jsem byl v dark ever since. There's no telling when the Lord will lift the burden of the wounded off my shoulders. Go to the Silver Lake Trailer Park and make sure that young man is safe and sound. We need to be open to forgiveness. If not, we're no better than the cult. OK. Máme zase jít někoho zkontrolovat. Takže kde jsou? Tak nějak to nevidím. Nesledovat. No, sleduju to, ale... Nikde to nevidím. Jo, oni jsou až tady zádu, nafe. No tak na to ten vrtulník bude ideální. A než bych se dostal. Vezmeme vrtulník. Letíme tam. Cestou budeme ničit nějaký sila. No, to je zrovna takový jako daleko. Se mi až nechce. No jo, s vrtulníkem tam budeme za chvilku. Tak, máme i nějaký jiný zbraně. Kulomet. Ne. Jo, jasný, to se můžeme otáčet. Teď
vůbec nevím, co jsem udělal. Ale byly na nás přivolány posily. Cisterna, ale ne. Dneska to dělat nebudem. Dneska se jdu po hlavní lince podívat, ať se někam posunem. No už tam skoro jsme, to je dobrý s tím vrtulníkem, jen ho musím vlastně jako patrně zaparkovat. Protože... A tady možná bychom mohli začít použít i fast travel nějakým způsobem. Úplně než jsem to neskoušel, nevím jak to funguje. Někdo po nás jde, no nevadí. Tamhle zničíme silo. Parádička, 100 bodíků doma. No a co my? Dostaňte se tam, no tak já se bojím, že tam jako někdo bude. Úplně se mi tam nechce jako přistávat uprostřed, protože mi je jasný, že tam někdo bude. Takže se dostaneme tady takhle na kopec, plácneme tam vrtulník. A už tam vidím to auto. Ale to přistává pomalu. Je mi jasný, že tady někdo je aspoň. Myslím, že tady jsem dost nenápadnej teď. Že jako nic netuším. Kde se tady vzali? Tu se vzali už poměr dol? Jako tenhle je nějakej najetej. To nechcem. Ne, nechám psa. Hajzo. Žiješ, pse? Žiješ, dobrý. Jestli jsme doteď nebyli prozrazeni, tak už asi ničím nebudeme prozrazeni. A tam se střílí, aha. Tak tam asi někdo klade odpor. Kam nás tohle dostane? No nikam. Hele, vylezem tady na barák a rozhlídnem se. Pesan vrčí, což není nic dobrýho. Jako nikoho na první pohled nevidím. Něco jede. Tam někdo střílí, seš se mnou? Nevypadáš? Tak, ještě dva tu mám. Jo, oni se snaží dostat do tohohle baráku, ten tam něco rozbíjí. OK. Proč jde vyskočit nahoru? OK, prostě na ně naběhnu. No, já myslím, že jsme to vyčistili. Dveře zamčeny. Ale jak se dostane dovnitř? Když se tam... Počkat, a máme se tam vůbec dostat? Asi ne, co? Máme zajistit kemp. Což jsme snad asi udělali. Tamhle ještě poslední. Hlava tobě. Tak, než se s ním seznámím, to tady prolezu. Věřím, že tady něco bude schovanýho. Lékárna máme plno. Tak. Nějaký lejstro. Kdo si chce přečíst, povněte si. Já to číst nebudu. Rádio, co nejde rozstřelit. Nevadí. Tak, jdem tamhle za šéfem. Ty jsi tady předtím nebyla.
If he says he wants to leave Eden's Gate, then we gotta try and help him. Pegas are trying to take him back. We gotta stop him. Come on, we gotta Tak. Zase, kdo si chce přečíst, přečtěte si. Něco jsem asi přijalo. Hej, jak ti mám pomoct, šéfe? Chraňte. Tak jo. Wow, dozad? Hej, tohle není dobrá pozice. Dobrou pozici si představuju jinak. Okej, dozad. Jde prostřelovat, jasný, rozumím. Ježiš, ten zas má. Tak, tamhle toho se postaráme ručně. Nakopal jsem ho. Jiný šéf. Tohle si zvednem, kde máme Boomera? Tak, Boomer žije. To je to, co mě zajímá. Hej, prej tě mám vzít. Tak jdem. Kam se máme dostat? Jo. Projdeme tudy. Protože sem někdo přijel. Mně to jdem na tajňáka. Myslím, že teďka mi tam právě zastřelili všechny. Nevadí, on nás neví. Boomer hlídá. Možná nehlí. Možná jich je tady víc než... Počkám, jestli nepřejdou. Dobrý, přešli. Jasný, odpustíme ti, neboj se nic. Tak, doufám, že tam nikdo nebude. Hele, jeden, to není nic hroznýho. Ten jeden je možná ještě s náma. Jo, vypadá to, že jo. Dem. Už tam skoro jsem. Odhodit tělo. Hej, ale jeď s tím člunem. No, to jsi taky blbý, že se postavíš, viď? Máme vstoupit na člun, jdi tam sem. Co po mně chceš víc, tady ta neví kam jede zase. Už nemám moc lampu, koukám. Takhle, už nemám žádný náboje. Jo, vystupte, já jsem tam četl, vstupte. Hej, já jsem blbej. Nevadí. Potřebuju náboje, hoši. Kde seženu náboje? Tak, vezmeme tady misi. No a máme další příběhovou misi splněnou, super. Tak jo, máme nějaký teda hustý halušky. A ještě na nás někdo jde. Co se děje?
svažte ho? Co tady se sakra děje, hoši? Not for us to judge. Deliver them unto the waters. The cleansing begins tonight. Večer proběhne očista? Hej, to se mi úplně nelíbí. Oni se mě budou dotýkat tam, kde nechci, aby se mě dotýkali. A nebo mě taky možná budou topit. Hej, tohle je ten týpek, po kterým jdu, si myslím. Asi nejsem dost očištěný. A? No, Joseph. You have to love them, John. Do not let your sin. A ty seš kdo? To je ten hlavní šéf? Bring them unto me. To je John Seed, nebo jak se jmenuje? Je to on. Despite all that you have done, you are not beyond salvation. You're not here by accident or by chance. You are here by the grace of God. You've been given a gift. Now it remains to be seen whether you choose to embrace it or to cast it aside. Joseph. Mhm. Já jsem říkal předtím John, Joseph. He will confess every sin you've ever committed, no matter how petty, no matter how small. I will pull from you. Then we'll see if you're worthy of atonement. No dobrý, takže nás v podstatě zajali nějakým divným způsobem. If we just confess. If we confess right away, we'll be okay, right? No. You'll make it worse. Why? Because confession without pain isn't confession. You'll scream out your sin and you'll wear it on your flesh before John peels it off you. It's a beautiful thing. Fucking Peggy's. Hey. Stalo, kdo nás zase napálil. Aha. Ježíš, to mě mohlo napadnout. Stay with me. Didn't go through all this trouble just to lose you now. OK.
Okej, okay, takže jsme zachráněni. Očista. Dobrý. Já bych to tady ale dneska ukončil. Myslím, že to pro dnešek stačilo. Takže pokud se vám dnešní díl líbil, můžete dát like. Pokud ne, dejte dislike. Napište mi, co bych mohl zlepšit. Jestli budete chtít, můžete dát i odběr. No a snad se s váma uvidím u dalšího dílu. Zatím se mějte a čau.